Takže ahoj, vítám tě u nového videa. Dneska si řekneme, co je to andulka a odkud pochází. Mně teda někdy přijde, že to je dílo satana, když to tak vidím. Původním názvem se andulka nazývá papoušek vlnkovaný. Je to třetí nejoblíbenější mazlíček po psovi a kočce u nás. Pochází z Austrálie. Jejich původní barva je zelená, ale v Austrálii se objevují i modré. Ale ty modrý většinou skončí na talíři nějakého predátora. S chovem andulek se začalo v průběhu 19. století. Dospělá andulka měří s ocasem 18 cm a váží 26 až 60 gramů. Záleží teda, jestli je andulka výstavní, nebo je to normální andulka. Andulky se dožívají 18 let, snášejí dobře vedra a mrazy i do minus 20. Jsou to velice učenliví společníci, kteří se naučí i stovky slov. Andulka je hejnový pták, proto je lepší je chovat ve dvou a více. Nejlíp nějakým hejnu. Samozřejmě ochočit si první a pak se postupně ochočovat další. Vykoušit tam to do toho nemlať, nebo budu mlátit do tebe. Zhruba ve 4. a 6. měsíci je andulka pohlavně dospělá. Andulky byly poprvé spatřeny v roce 1770 v Austrálii. Nikdo však v tu dobu netušil, že to budou mazlíčci a budou chovaný po celém světě. Poprvé objevil na svých výpravách James Cook. První andulky pak dovezl do Evropy slavný anglický zoolog, ornitolog a mořeplavec John Gould v roce 1840. Andulky se začaly tak hojně z Austrálie vyvážet. Jenže úmrtnost při dlouhých plavbách zapříčinila to, že vláda Austrálie v roce 1894 zakázala vývoz papoušků. Ukázalo se, že andulky jsou však mistrem přežití a tak ty, co byly dovezeny, se snadno začaly množit a vznikly první odchovy, které vznikly v Německu u berlínského továrníka, kdy andulky zahnízdily ve skořápce kokosu. Potom se začaly postupně rozmnožovat, až se rozmnožily do dnešní nadměrných rozměrů. Velká obliba v chovu papoušku nastala v době renesance. Nejčastěji byly vydeni v bohatších rodinách. V 17. až 18. století se pak objevují papoušci už i v jiných rodinách. A v 19. století se chov cizokrajních ptáků začíná rozšiřovat na všechny společenské vrstvy. Na tom, že si lidé mohli konečně opatřit opeřeného mazlíčka, má největší zásluhu právě andulka. Počátkem 20. století se její cena stala dostupnou každému. K rozšíření přispěly i jejich pozitivní vlastnosti, jako je krotkost, přítulnost, hravost a schopnost napodobit lidská slova. Andulky jsou společenské stvoření, proto není dobrý je nechávat samotný, mohli by vám i umřít teskem. Teď si řekneme něco ze zajímavostí. Andulka má 3000 pírek, má třetí oko, třetí oko budu mít já, brzo z nich. Má tři víčka má a třetí víčko jí chrání proti nečistotám, aby jí tam nic nepadalo. Má taky více obratlů než člověk, což bys taky chtěl mít. Dokáže totiž otočit hlavu až o 180 stupňů, podobně jako sova. Takže ani když půjdete k andulce ze zadu, tak vás stejně uvidí. Andulka sleduje oběma očima nezávisle na sobě, takže je na tom podobně jako chameleon. Andulky mají na spodním horním víčku nepatrné řasy. I andulkám se zdají sny. Mají velice citlivé nožičky, které dokážou zachytit i zcela jemné chvění. Líhnou se s malým zoubkem, jmenuje se mléčný zoubek nebo vaječný zoubek, aspoň tak se mu říká, a jeho využití je rozbití skořápky. Samice, která sedí na vajíčkách, tak skrz břicho, kde si vlastně vytrhá peří nebo odkryje peří, může cejtit, kdy se mládě bude líhnout a tak mu pomoct ven. Andulky většinou, když umírají, tak cítí svoji smrt, teda když neumírají na nějakou nemoc nebo náraz, na nakažení, cokoliv. Když umírají prostě, že jsou starý, tak cítí svoji smrt. Umírají pomalu a umírají bez bolesti. Většinou si zalezou někam do rohu klece a tam v klidu umřou. Některé samičky, když se mládě vylíhne, tak vajíčka sní.
Někdy sní i mláďata i s vajíčkama. Prostě je to příroda, která pozná co a jak. Andulčí oko dokáže zachytit až 150 obrázků za vteřinu, což je desetinásobek lidského oka. V Guinnessově knize rekordů je papouškem právě andulka, která disponovala 1728 slovy. A na andulkách v Německu byly testovány Mendelovy zákony. Za další, andulky mají uši, mají kulatý jazyk a když jim mlaskají, chtějí, abyste si jich víc všímali. Dokáží andulky uletět najednou až 100 km za den. Jejich srdce bije 300x za minutu a dýchají 65x až 80x za minutu. Slyší zhruba 400 až 20 000 MHz, což je v přepočtu 400 milionů zvuků až 20 milionů zvuků na jednu sekundu. Což je docela mazec. Takže pokud je pomlouváte, tak nemůžete ani šeptat, radši běžte 2 km od nich. Andulky dokážou taky letět 120 km za hodinu. Někdy mi přijde, že letějí 260. A andulky vykonávají potřebu každých 15 minut. Až teda na ty naše ty vykonávají asi každých 5 minut, protože když si je vezmu na sebe, tak jsem totálně zadělaný. A to by bylo asi tak z těch zajímavostí a z historie všechno. Můžeme si ukázat andulku, jak vlastně vypadá, což asi lidi znají. Měli by znát. Někdo ji zná ze Zvermexu, ten, kdo ji chová, tak ji zná i dopodrobna. A příště si řekneme zas něco dalšího. Takže se tady mějte hezky a čau u příštího videa.